Viktor Farkas Průvodce nevysvětlitelnými jevy. Osmá část Časový slalomář Nechvalně proslulý skákající muž odpovídá klasickým představám o poutníkovi v prostoru nebo čase mnohem lépe. Měl na sobě jednodílné oblečení, které by pozdější generace přirovnaly k letecké kombinéze a průhlednou helmu, za kterou by hořely pronikavé oči. Bylo to vlastně až příliš krásné, než aby to byla pravda. Ale seznámme se nejdřív se suchými fakty. Pozdě v noci, v říjnu roku 1837, zazvonil kdosi u zahradní branky domu rodiny Alsopových, bydlících poblíž londýnských doků. Po uliční osvětlení bylo tehdy ještě poměrně skoupé, a proto mladá Jane Alsopová přistoupila se svíčkou v ruce až k brance. Když její slabý svit dopadl na návštěvníka, dívka bezděčně vykřikla. Neznámý byl vysoký a měl na sobě dlouhý plášť, pod kterým se však dala rozeznat zvláštní bunda spojená s kalhotami. Nezvyklý celkový vzhled korunovala průhledná helma. Ačkoliv Jane Alsopovou nemohlo napadnout nic, naž by mohl pomyslet současník obeznámený s kosmickými lety, UFO a jinými moderními vymoženostmi, nesmírně jí to vyděsilo. Znovu zoufale vykřikla. Neznámý se na podpadku, pokud nějaký měl, otočil a utíkal pryč. Za chvíli ho pohltila temnota a mlha kolem temže. Alsopovi vyrozuměli říční policii, která ovšem jejich líčení nepřikládala velký význam. Pro úředníky to byl výplod fantazie historické dívky. Tento původní názor však rázem změnili, jakmile se o skákajícím muži objevilo další hlášení. Mladý řeznický tovariš, který byl zaměstnán u řezníka nedaleko domu Alsopových, měl zabránit podivně oblečenému muži v přepadení dvou žen. Účastnice této příhody si nejdřív mysleli, že se k ním neznámý přiblížil s jednoznačně výhružným úmyslem. Avšak to, jestli mu šlo o přepadení, navázání kontaktu nebo cokoliv jiného, zůstane navždy nezodpovězeno, protože i tentokrát vzal nohy na ramena. Řeznický tovaryš ho pronásledoval až do parku, v němž ale stíhaný muž jediným plynulým pohybem přeskočil 4,5 metru vysokou zeď. Tato nadlidská schopnost, kterou předvedl ještě mnohokrát, mu dala jméno, pod nímž byl zařazen do análu nevysvětlitelných úkazů. Bulvární tisk ho pojmenoval Pružinový Jack. Ačkoliv s pružinami na podrážkách se dají předvádět jen relativně skromné skoky. V laciných románech byly jeho aktivity patřičně zveličeny. V melodramatických divadelních hrách a později i v filmech představoval hlavního hrdinu. Propukla epidemie nazvaná pružinový Jack. Samozřejmě se tak nestalo bezprostředně po jeho prvním objevení. Osm let pak o sobě nedal vědět. V roce 1845 začal v sousedních londýnských předměstích Ealing a Hanwell opět bez rozpaků poskakovat. Tentokrát ho už viděl bezpočet lidí. V následujících dvou desetiletích přesunul pole své působnosti na venkov. Mnohé z těchto oblastí, jako Surrey, Lancashire, Lincolnshire, už zase Lincolnshire a Warwickshire, byly od hlavního města vzdálené, jiné se nacházely blízko, případně k němu přímo patřily, jako ku příkladu hrabství Middlesex, které tehdy zahrnovalo část Londýna. Skákající muž se teď už zřejmě oprostil od všech zábran. Bez rozpaků se ukazoval na veřejnosti a předváděl až desetimetrové skoky. V roce 1877 přistoupil ke svým nejzáhadnějším akcím. První se odehrála před skladištěm střelného prachu v Aldershonu v hrabství Hampshire. Tam tehdy byla nejdůležitější zbrojní základna v Anglii, dnes je to vojenské zkušební území. Doslova odnikud se objevil před vojenskou hlídkou. Oba strážní byli dokonale zmateni, když před sebou viděli bizarní posavu v podivném oblečení a s průhlednou helmou na hlavě, jak před nimi skáče několik metrů do výšky. Vojáci jeho královského veličenstva Královny Viktorie se však nedali jen tak vyvést z míry. Přesně podle předpisů vyzvali grotesní zjevení, aby prokázalo totožnost a řeklo platné heslo. Nedočkali se přirozeně ničeho. Oba tedy, opět stroze podle předpisů, zahájili palbu. Průbojné náboje z osvědčených pušek značky Martin Henry zasáhly neznámého naplno. Účinek se rovnal nule. Zasažené zjevení nevšímavě skákalo dál. To byla chvíle, kdy strážní zapomněli na služební řád, praktickou průpravu i vojenskou přísahu. V nevýslovné panice odhodili zbraně a prchali, co jim nohy stačily. Když na místo dorazily vojenské jednotky, záhadný návštěvník už byl dávno pryč. Ačkoliv nepronikl do skladu ani nespůsobil žádnou patrnou škodu, čekal oba strážné vojenský soud. S ohledem na stupeň obeznámenosti se zjevováním skákajícího muže je příznačné, že se o něm při tomto procesu vůbec nemluvilo, ale že jeho kousek byl skutečně akceptován jako důvod vylučující vinu. Vojenčtí soudci dobře, ačkoliv nikoli osobně, znali tento fenomén, takže měli pro vojenský, respektive nevojenský útěk obžalovaných pochopení. Ti tak měli hned dvojnásobné štěstí. O něco později, ale v témže roce, se veselý Skokan ukázal na veřejnosti v Monmoutru v Newportu, vesnici nacházející se asi 150 km severozápadně od Aldershotu. Jako Batman ve svém plášti stál na střeše domu a zhlížel na ulici pod sebou. Lidé spozornili. Zírali na neobvyklou postavu nad svými hlavami pozvolna se schromáždil celý dav. Taková pozornost představovala pro tajuplného skokana nejspíš přece jen poněkud silnou kávu a tak se ze svého stanoviště vzdálil elegantními dlouhými skoky ze střechy na střechu. Jeho poslední oficiálně zdokumentované vystoupení se odehrálo roku 1904 v Liverpoolu. Jednalo se o odchod, jehož dramatičnost bychom si jen těžko sami vymysleli. V pravé poledne předváděl na ulicích ve středu města své pověstné skoky. Před očima stovek fascinovaných chodců zmizel posledním superskokem přes střechy v Salisbury Street. Mnozí očití světkové instinktivně vycítili, že se jedná o poslední vystoupení podivného tvora. V tom měli pravdu. Někteří uvedli, že přímo očekávali, že na ně tvor na rozloučenou zamává. Není jasné, jestli Jack totožný s mužem v oslnivě bílém kostýmu, kterého v roce 1920 četní světkové sledovali, když dve Warringtons House Market Street mnohokrát vyskočil z dlažby na střechu a zase zpátky, až nakonec superskokem přes hlavní nádraží zmizel ve Totéž platí o postavě, jež byla spatřena v Mountmortu v jižním Velsu, jak skáče přes řeku nedaleko Water Lane. Londýnský Morning Post zveřejnil 29. října 1929 bez zřejmého důvodu článek o našem zámém neznámém. Dospěl v něm k následujícímu závěru. Skákající muž není určitě normální smrtelník, zřejmě ani nepochází z tohoto světa. Otázka by pro úplnost měla být rozšířena o dovětek, ani z naší doby. Ale takové úvahy asi nemůžeme v roce 1929 očekávat. Přesto je podivuhodné, že časopis na úrovni Morning Post se chopil tak obskurního tématu, navíc v roce velkého burzovního krachu po černém čtvrtku na Wall Streetu. Můžeme skákajícího muže, bych s patřičnými výhradami, zařadit do kategorie případných poutníků v čase, nebo tak učinit nesmíme? Na tuto otázku lze jasně a jednoznačně odpovědět. Vůbec netušíme. Nebudeme-li věnovat přehnanou pozornost jeho utopickému oblečení ani záhadným dlouhým skokům, příznivci science fiction ani na okamžik nezaváhají s odkazem na antigravitační obuv z kosmické lodě Enterprise a tak dále, zůstává nespornou skutečností, že cizorodý Skokan se objevoval téměř 70 let. Za tuto průměrnou délku lidského života se podle všeho vůbec nezměnil. Samozřejmě by mohlo existovat více skákajících mužů, čímž bychom od časového tématu mimovolně sklouzli do tematiky UFO, což si teď rozhodně nepřejeme. Nechme tedy objevení skákajícího muže jako nezodpovězený problém, jako fenomén s velkým otazníkem. Mohl by to být poutník v čase, ale i něco úplně jiného. Jedno však dokazuje v každém případě. Záhadné úkazy na naší planetě? Je to důkaz, který se nedá vyvrátit ani tvrdošínými pokusy považovat Skokana za převlečeného klokana, šíleného cirkusového artistu, chorobně soutěživého šlechtice nebo celou dynastii exotických vtipálků, jejíž grotesní aktivity trvaly po celé generace. Jediným mužem, který byl jmenovitě podezřelý z toho, že je Jack, byl Henry Marquis z Waterfordu, jenž neblaze proslul svými sadistickými žerty. V době různých skokanových aktivit se prokazatelně nacházel na dotyčných místech. Když ale ani po jeho smrti v roce 1859 kousky pružinového čeka neustaly, byl Marquis ze seznamu podezřelých vyškrtnut. Lidová moudrost zřejmě projevila pro exotično větší cit, protože déle než století se říkávalo. Buď hodný, nebo tě odnese skákající ček. Tím se samozřejmě dostáváme k vlastní otázce cestování v čase. Podívejme se na ní pro jednou očima takových poutníků. Existují totiž cestovatele do budoucnosti nebo minulosti, kteří své příběhy sami vyprávějí a navíc jsou schopni je podepřít důkazy. Je to k nevíře, ale jejich důkazy jsou nesporné. Let do budoucnosti V roce 1935 strávil pozdější anglický maršál letectva Sir Victor Goddard, tehdy ještě velitel Perutě, víkend s přáteli ve skotském Norberviku přiletěl v letounu Royal Air Force a Doveru, kde byla jeho domovská posádka a přistál na letišti Turnhouse, dnes letiště Edinburgh. V pondělí časně ráno se měl vrátit do služby. Přemýšlel o tom, že by získal hodně času, kdyby s letadlem v neděli přeletěl do nějakého drému. Sir Godard znal tamnější letiště z první světové války. Věděl, že už bylo zrušeno, ale jedno přistání a následný vzlet snad ještě vydrží. Společně s hostitelkou paní Píplovou tedy odjel do drému, aby si nepoužívané letiště prohlédl. Majitel farmy, na jehož pozemcích se přistávací plocha s potřebným vybavením nacházela, proti jednorázovému použití nic nenamítal. Tři dvojité hangáry a jeden solitérní, všechny ve standardním provedení z doby první světové války, tu stály tak, jak si na ně Godár pamatoval. Byli však v zuboženém stavu, propadly se jim střechy. Ani letiště už nepřipomínalo někdejší vzorně udržované zařízení. Rozjezdová dráha byla poseta obrovskými výmoly, a ostnatý plot rozděloval letiště na jednotlivé pastviny, na kterých se popásal dobytek. To jediné, co mohlo v Dermu přistát a zase vzlétnout, byl pták. Tím bylo dáno, že Sir Godard musel v pondělí ráno odstartovat se svým dvouplošníkem Hawker Hart z letiště v Turhousu. Měl náladu na bodu mezu. Počasí bylo špatné, mraky vysely nízko a hustě pršelo. Ve stroji s otevřenou kabinou, které tehdy byly naprosto běžné, to nebyl příjemný let. Navíc letová trasa vedla přes náročné horské hřebeny a jeho Hawker neměl radiotechnickou v navigační podporu ani přístroje pro orientaci v hluboké oblačnosti. Přesto ani na okamžik nezapochyboval o tom, že všechno půjde hladce, i když to nebude zrovna vyhlídkový let. Zkušený pilot se rozhodl, že poletí v letové hladině na rozhraní nejspodnější vrstvy oblačnosti a vrstvy těsně nad ní. To patřilo k osvědčené praxi. Avšak takový koridor neexistoval, i když tam být prostě musel. Zatímco stoupal s letounem stále výš a výše, oblačnost pořád houstla. To byl nezvyklý a přízračný úkaz. Ve výšce 2500 metrů mu bylo jasné, že oblaka zasahují nejspíš až do vesmíru a že už nemá nad strojem kontrolu. Bez jeho přičinění se dvouplošník naklonil nosem dolů a začal ve vývrtce klesat k zemi. Pilot v těchto okamžicích nebyl pánem situace. V britském časopisu Light vylíčil Sir Victor Goddard svůj zážitek takto. Mohl jsem krouživý pád zpomalit nebo zrychlit, ale to bylo taky všechno. Střelka kompasu se celou dobu točila jako splašená, proti tomu jsem tedy nemohl nic dělat. Netušil jsem, kde se nacházím a rychleji jsem ztrácel výšku. Nejvíc jsem se obával toho, že se roztříštím o horu zakrytou oblaky, když výškoměr ukazoval 1000 stop, což je asi 300 metrů. Pořád jsem ještě nacházel se v husté oblačnosti. Ku podivu se pořád víc a více stmívalo. Mraky se zbarvily do žlutohněda a déšť připomínal spíš vodní stěnu. Stále jsem padal ve spirálách k zemi. Ve výšce necelých sto metrů jsem pod sebou spatřil kamenou pobřežní hráz s kolejemi, přední volné prostranství a na ně navazující ulici. Všechno to kolem mě díky spirálovité dráze Hawke Hartu rotovalo. Za okamžik jsem se nacházel těsně nad hrází a zřítil se přímo na ní. V záchvatu zoufalství jsem se pokusil nabrat výšku. Tentokrát mě stroj poslechl. Proletěl jsem tak těsně nad hrází, že nějaká mladá žena, která utíkala s dětským kočárkem se schovat před deštěm, musela sklonit hlavu, abych ji křídlem letounu nezasáhl. Hawker mě začal zase poslouchat. Zkoušel jsem co nejrychleji určit svou pozici. Jistě si umíte představit, že to není nic příjemného, když musíte letět v otevřeném letadle rychlostí 150 mil za hodinu byčujícím liákem. Navíc mi všechno stěžovala okolnost, že kvůli nízko vysícím mrakům jsem nemohl vystoupat výše než do 6 až 9 metrů. A byla tma skoro jako v noci. Stručně řečeno, prožíval jsem noční můru, které jsem chtěl co nejrychleji uniknout. Kompasová střelka pořád kmitala jako šílená a tak jsem se rozhodl pro kurz vedoucí souběžně se šikmým břehem. Odhadoval jsem, že dříve či později musím se dostat na dohled bývalého letiště v Dremu. Za několik minut jsem poznal ulici vedoucí do Edinburgu a potom i temné obrysy hangáru v Dremu. Zatímco jsem si blahopřál, že jsem se dokázal znovu orientovat, doletěl jsem až nad Drem. Přitom se stalo cosi nevysvětlitelného. Nacházel jsem se v nejhorší slotě, jakou jsem kdy zažil, a v následujícím okamžiku jsem letěl pod blankitně modrou oblohou. Na domy v drému pode mnou nespadla ani kapka deště, naopak zalévaly ji oslňující sluneční paprsky. A nejen to. Všechno vypadalo úplně jinak, než jsem si to pamatoval ze včerejška. Hangáry zářily čerstvým nátěrem, nikde žádné pasoucí se krávy a ovce, a ani stopa po ostatných drátěných plotech. Trávník na letišti byl pečlivě ošetřovaný a nakrátko posekaný. Na rozjezdové dráze nebyly výmoly, vypadala, jako by byla zcela nová. Stály na ní čtyři letouny, tři cvičné dvojplošníky, dobře známá Avra 504N a jeden jednoplošník neznámého typu. To mě udivilo. Protože v této době královské letectvo ještě nemělo k dispozici žádné jednoplošníky. Další zvláštností byla barva těchto čtyř strojů. Zářily oslnivou žlutí. V roce 1935 neexistovala u Royal Air Force žlutá letadla. Mechanici v modrých kombinézách právě vyváželi z hangáru, ke kterému jsem byl nejblíž, další jednoplošník. I pohled na ně mě zmátl, protože mechanici RAF přece nosí výhradně kombinézy barvy khaki. Modré kombinézy jsem ještě nikdy neviděl. Přeletěl jsem těsně nad muži i hangárem, přičemž Hawker působil velký hluk. Ku podivu nikdo z nich se po mně ani neohlédl. To pro mě představovalo další záhadu, protože podobné kousky v oblasti letiště byly přísně zakázané, a každého pilota by spolehlivě přivedli před vojenský soud. Přesto na mě nikdo nedval? V povědomí mám určitě ukrytou ještě jednu anomálii. Kdyby se všechno neodehrálo tak rychle, určitě bych je vědomně registroval. Takhle dokážu vyjádřit jen celkový dojem. Něco tady rozhodně nesedělo. To nebylo letiště v Drymu. O jehož dezolátním stavu jsem se předchozího dne přesvědčil. To, co jsem nyní přeletěl, bylo prvotřídní letiště se speciální rozjezdovou dráhou, která tam včera taky nebyla. Měl jsem jen pár vteřin na to, abych tyto nesrovnalosti strávil, protože pak jsem z drému vyletěl. Sluneční svět okamžitě zmizel a zahalila mě temnota. Odporný liach znovu bičoval můj otevřený kokpit a letadlem otřásali poryvy větru. Zmaten jsem nabral kurz do Andoveru, kde jsem po přeletu horského pásma přistál kolem jedenácté dopoledne. Jistě se neubráníte otázce, proč jsem se rozhodl pokračovat v letu, místo abych se otočil a přistál v dému na přistávací dráze, že jsem si ideálnější jen těžko mohl dokázat představit. Odpověď je jednoduchá. Zapochyboval jsem o svém zdravém rozumu. Mohlo se jednat o pouhou halucinaci, proto jsem pokračoval v původním cíli. Tolik líčení pozdějšího leteckého maršála Syra Viktora Godára, které potvrdili četní letečtí důstojníci, snídající v důstojnické kantýně v Andorru. Godár jim po přistání popsal svůj zážitek do nejmenších podrobností. Nikdo mu samozřejmě příliš nevěřil. Dnes už máme k dispozici řadu faktů, které vylučují jako možné vysvětlení výplod fantazie. Krátce po vypuknutí druhé světové války se vedení Royal Air Force rozhodlo obnovit zrušená letiště a vybavit je nejmodernějším zařízením. To se stalo i v Dému kde v roce 1939 zřídili leteckou školu pro piloty RAF. Cvičnými stroji byly žluté Avro 504N, četné nehody vedly k tomu, že od roku 1938 byly natřeny žlutou barvou, a nový typ s názvem Mills Magister. Sir Goddard identifikoval o roky později neznámý jednoplošník právě jako Magister. Za války už na sobě mechanici neměli kaky, nýbež modré kombinézy. Čtyři roky po svém letu časem se dostal maršál letectva do Dremu a připadal si, jako by se vrátil do onoho kritického dne roku 1935. Všechno bylo přesně tak, jak to tehdy viděl na vlastní oči. To je nepopiratelný fakt něčeho, co můžeme pracovně nazvat výprava do budoucnosti. O jejím hmotném aspektu se můžeme přijít. Skutečnost, že personál Dremu nereagoval na zmateně kroužící letou nad jeho hlavami, by nasvědčila spíše tomu, že Godár se v roce 1939 nebo později ocitl v podobě duchovní projekce. Vzhledem k tomuto aspektu by mu přistání moc nepomohlo. Velitel Perutě tam však prožíval svou přítomnost velice fyzicky. Cítil protivítr a hřejivé sluneční paprsky, byl zatlačen do sedadla, když ostře zvedal Hawker nad hangár a zaznamenal i jiné fyzické věmy. Zřejmě se dá těžko stanovit, v jakých hraničních zónách reality se člověk může ocitnout. Jedno je ovšem evidentní. Normální vysvětlení neexistuje. Sir Viktor Godard jednoznačně nahlédl za závoj, který obvykle zakrývá zítřek. A jak to vypadá s výpravami do minulosti? Dvě dámy z 20. století navštěvují Versailles Ludvíka XVI. Angličanky Charlotte Moberliová a doktorka Eleanor Jordainová se 10. srpna 1901 vydali na přesně takový výlet do minulosti. I tento případ je ukázkový. Byl zkoumán ze všech stran, hledány všechny jeho možné slabiny a lze zaznamenat přímo fanatické pokusy o jeho popření. Stále však zůstává záhadou. Obě dámy si prohlížely zámecký komplex ve Versailles když se s patřičným obdivem pochochali nádherným obrovským palácem Ludvíka XIV. a vydali se na procházku k malému Trianonu. Byli ve Versailles poprvé a tak minuli přímou cestu k zámečku, který kdysi býval oblíbeným letním sídlem královny Marie Antoinety. Z nenadání se ocitli na zastíněné temné zahradní pěšině. Nejistě pokračovali dál, až vyšli na volné prostranství. Ke svému údivu uviděli několik rozpadlých zemědělských budov, před kterými stál zrzivělý pluch. Pak přišli k malému kamennému domku, kde jakási žena právě podávala mladé dívce čbán. Obě angličanky udivilo staromódní oblečení těchto lidí. Objevili se dva distinguovaně působící pánové. I oni byli oděni podle dávno odeznělé módy. Měli na sobě dlouhé zelenošedé kabáty a na hlavách třírohé klobouky a elegantně si pohrávali s vycházkovými holemi. Možná to byli zahradníci, protože nedaleko stálo zahradnické nářadí, kára a pluch. Na tuto profesi však muži vyzařovali příliš mnoho autority. Slečny Moberliová a Jordainová se dokonalou francouzštinou otázeli těchto pánů na cestu. Oslovení ukázali na malý hudební pavilon připomínající rotundu, na jeho schodech seděl muž v těžkém černém plášti a pomačkaném klobouku. Měl temnou, neštovicemi zhyzděnou tvář a jeho vzhled naháněl strach. Obě anglické dámy popsali později mužův výraz jako zlovolný a podivně prázdný. Váhavě se zastavili opodál malé stavby a neodvážili se k ní přiblížit. Jak tam tak stáli, zaslechli za sebou chvatné kroky. Objevil se mladý muž. I on měl na sobě tmavý plášť, široký klobouk a boty s přeskou. Nebylo však na něm nic hrozivého. Působil dojmem dokonalého džentlmena. A echaickou francouzštinou návštěvnícím vysvětlil, jak se dostanou k malému Tejanonu, který ovšem nazývala Maison, jak to ostatně dělala i Marie Antoinette. Při veškeré laskavosti byl viditelně rozčilený a spěchal. Jakmile jim poskytl požadovanou informaci, pospíchal peč. Podle jeho pokynů přešly obě dámy krátký můstek, který se klenul nad úzkou průrvou. Dostali se do malé zahrady připomínající anglický venkov. Teď už malý trianon viděli. Okna byla chráněna okenicemi. Na terase seděla sá žena ve středním věku a kreslila skupinu stromů. Měla na sobě lehké letní šaty a klobouk se širokým okrajem. V té chvíli se u ní objevil onen mladý muž, který angličankám zdvořile avšak spěšně ukázal cestu. Hluboce se malířce uklonil a zřejmě jí sdělil něco důležitého. Obě turistky si chtěli prohlédnout interiér zámečku. Obešli jeho západní křídlo a dostali se až pod terasu. Z budovy vedle malého trianonu vyšel sluha, ochotně návštěvnicím vysvětlil, že přístup do La Maison je z nádvoří a na druhé straně budovy a nabídl se, že dámy doprovodí. Když se dostali ke vchodu, sluha se odporoučil. Angličanky se vmísily mezi francouzskou svatební společnost, která se tam rozverně bavila. Po nějaké době se vydali na zpáteční cestu, kde si překročili neviditelnou dělící čáru, a ocitli se znovu v roce 1901. Tohoto aktu si tehdy ještě nebyli vědomi. Velice dobře si ale uvědomovali to, že určitě prožili něco zvláštního. Nedokázali však říct, co to přesně bylo. Každopádně svůj tehdejší zážitek písemně zaznamenali. Ani jedna z dám neprojevovala sklon k hysterii nebo chorobným výmyslům. Naopak, Byly to nefalšované Britky s chladným pozorovacím talentem a uměly se dokonale vyjadřovat. Charlotte Moberliová, starší z obou žen, byla 15 let zprávkyní Sun Hook Hall, pozdější koleje Oxfordské univerzity. Doktorka Eleanor Frances Jourdain byla její nástupkyní a navíc vedla soukromou školu poblíž Londýna. Jejich odděleně a zcela samostatně sepsané zprávy byly přesné, detailní a prosté jakéhokoliv sentimentu. To, co je v nich zaznamenáno, stále patří k nevyřešeným záhadám týkající se času. V následujících letech se obě dámy jednotlivě i společně mnohokrát vypravili do Versailles, aby přišli této věci na kloup. Rozdíly mezi jejich prožitkem a skutečností, s nímž byly nyní konfrontovány, je ohromily. Rezivé, mnoho otevřené neotevřené mříže uzavíraly pěšiny, po kterých se tehdy bez jakýchkoliv omezení procházely. Kamenný dům, kulatý pavilon a můstek neexistovaly. Před terasou s malující ženou se nerozprostírala rozlehlá pěstěná zahrada, ale štěrková komunikace. Tam, kde žena seděla, se rozrůstala houština rododendronů. Pocit osamělosti, který je opanoval při jejich první procházce, vystřídala horečnatá činnost. Jedna hlučná skupina návštěvníků míjela druhou, všude stály prodejní stánky a zahradní židle. Stále naléhavěji se nabízelo bizarní podezření, že se kdysi zřejmě ocitli v minulosti. Kdykoliv oběma dámám nabídlo jejich povolání chvilku volného času, pokračovali s neúnavnou energií v bádání. Přitom se stali skutečnými odbornicemi na celou epochu francouzských dějin, o které toho předtím moc nevěděli. Zjistili, že zelená byla jedna z barev dávno zaniklých královských livrejí. Dva pánové s vycházkovými holemi, tedy zřejmě nebyli zahradníci, nejbež poměrně vysoko postavení dvořané. Pluhy toho typu, jaký viděli na vlastní oči, se už dávno nepoužívaly. Zachoval se však jeden exemplář z doby panování Ludvíka XVI. a Marie Antoanety. Byl totožný s tím, jaký si angličanky zapamatovali z Versailles. Na starých mapách, obrazech a rytinách zahrad byly zobrazeny dnes už neexistující stavby i pěšinky, po kterých se angličanky procházely. Během francouzské revoluce byly natolik zpustošeny, že už nikdy nedošlo k jejich obnově. Dveře, kterými jim vyšel z ústrety sluha, se už mnoho let nedali otevřít. Schodiště a průchody za nimi byly zničené a naprosto nepoužitelné. Jakmile kritický bod za bodem proskoumali všechny své poznatky, zveřejnili svůj zážitek s putováním v čase a výsledek vlastních výzkumů v roce 1911 pod názvem Azzadvenger. To plně stačilo, aby se stali terčem obecného výspěchu. Od té doby neustává řada pokusů o odhalení podvodu. Trvají dodnes ale žádný nebyl korunován úspěchem. K uspokojivějším výsledkům oproti tomu dospěli analytici, kteří a priori vycházejí z toho, že všechno, co angličanky popsali, není nemožné. V 70. letech 20. století proskoumal spisovatel Arnold Gibbons tento případ v objektivně zpracované knize The Trianon and the při svých rešerších objevil ještě další historické skutečnosti, které slečny Moberliová a Jordanová nemohly znát, tak fakta, na kterých obě dámy narazily při svém vlastním bádání. Tím byly jednou provždy dovedeny ad absurdum všechny uměle vykonstruované pokusy o vysvětlení, například ten, že se angličanky staly součástí atrakce připravené pro turisty, nebo že se nedopatřením připletli do divadelní hry. Gibbons a jeho spolupracovníci odvedli kvalitní detektivní práci, když dokázali identifikovat některé z osob, s nimiž obě ženy hovořili. Například Claude Rishara a jeho syna Antoana. Oba byli vechními zahradníky malého Trianonu. Richardova činnost spadala do pohnutého období let 1765 až 1795. Jeho odvážný zásah zachránil budovy před zničením revolučních chátrou. Zjizvený muž neklidného a odstrašujícího zezření byl nepochybně hravě de Valdroy. Precizní rekonstrukce umožnila poměrně spolehlivě odhadnout datum, ke kterému byly obě anglické slečny přeneseny do minulosti. Jednalo se o 5. říjen 1789, poslední den, který Marie Antoaneta strávila ve svém oblíbeném zámečku. Malující žena byla nepochybně tato panovnice pocházející z Rakouska. V poselství, které jí přineslo pospíchající páže, šlo nejspíš o varování spojené s návrhem aby se i hned odebrala do Velkého Trianonu, kde bude v bezpečí. Známý britský autor Colin Wilson, autor standardního díla Okultní jevy, věnoval dobrodružství obou angličanek široký prostor ve své knihe Mystery. Podle jeho pojetí šlo v první řadě o místní fenomén, vzájemné působení specifického místa a určitých osob. Za indicí hovořící ve prospěch této hypotézy považuje občasné odchylky v líčení obou angličanek. Například slečna Moberliová neviděla ženu, která mladé dívce podávala džbán. Zcela uspokojivé vysvětlení to ovšem také není, protože v případě trianonského dobrodružství se určitě jednalo o více než jen cosi jako fata Morgana z minulosti. Vždyť lidé z minulosti na návštěvnice z budoucnosti reagovali a naopak. Vzájemně spolu rozmlouvali a dámy se řídili podle rad, které nepochybně obdrželi zcela běžným způsobem, jenž by v případě halucinace de facto nefungoval. To mi zrovna nepřipadá jako látka, z níž jsou utkány vize. Každopádně Wilson cituje závěr evolucionisty profesora Joada, který během druhé světové války patřil k věhlasnému moskovému trustu BBC. Jmenovaný vědec se v knize Průvodce moderním myšlením vyrovnává s versajskou epizodou a kromě jiného o ní napsal: Je zřejmé, jak se víc a více ukazuje, že lidské pojetí času jako jednosměrné komunikace je rizí iluzí. To je názor, k němuž se zřejmě můžeme směle přihlásit. Pravidelné experimenty s předvídáním a ústřední rejstřík předpovědí. Je zajímavé, avšak jenom málo známé, že věda tento žádův názor dávno přijala. Pekogniční testy patří už celou řadu desetiletí ke standardním pokusům v univerzitních institucích s tak seriózním výzkumným zaměřením, jakým je psychologie nebo statistika. Jde o pragmatismus nevysvětlitelných fenoménů. Harold Puthoff a Russell Tark, dva laseroví fyzikové z Kalifornského Stanfordského výzkumného institutu, Pravidelně prováděli koncem 70. let 20. století pokusy, při nich zkoumané osoby měly popisovat cílová místa, budovy, předměty a podobně, ještě předtím, než tyto objekty někdo jiný náhodně vybral. Úspěšnost byla signifikantní. Plný zásah nepochybně zaznamenal takzvaný CPR, tedy Centrální registr předtuch. Zřídili ho věci v New Yorku za účelem registrace prekognicí. V zájmu věcného výzkumu zde neregistrují předpovědi osobní povahy, zaznamenávají se pouze proroctví o událostech, které vzbuzují pozornost veřejnosti. Prekognice v písemné formě musí být k dispozici před událostí a musí být dostatečně exaktní, aby se dali vyloučit náhodné schody. Ku podivu do CPR dorazily stovky takových hlášení, která tyto přísné požadavky splňují. Zvláštní místo mezi nimi zaujímá originální telegram paní Catherine Sabinové ze San Diego. Odeslala ho 5. října 1968 na adresu CPR. Její předpověď byla mírně řečeno bizarní. Zněla takto v San Diego dojde v říjnu nebo listopadu k útoku zahraniční mocnosti. Jen obtížně bychom si vymýšleli absurdnější předpověď. Kdo by útočil na kalifornské přístavní město San Diego a začínal si něco se zdejší silnou posádkou amerického námořnictva? Ale skutečně se stalo toto, před San Diegem zamířila v listopadu 1968 mexická loď k americkému rybářskému člunu lovícímu tuňáky a začala na něj pálit z kulometu. Oproti všem očekáváním zahraniční mocnost vyprovokovala nepřátelský akt. Zase se jednou ukázalo, že skutečnost je střeštěnější než fantazie a že čas opravdu není jednosměrný. V čase se pohybujeme křížem-krážem. To by nám jako poznatek prozatím mělo stačit. U budovy vyšší reality přibylo další poschodí. Můžeme ale ve stavbě pokračovat. Budeme se však muset znovu vrátit k podstatě součásti našeho pohledu na svět, zkoumat ho a možná ho i od základu nově definovat. Takže nyní je na řadě podstata všeho živého. Část druhá Záhady živých lidí Zázrak zvaný člověk Zbaven pout hmoty Vědomí existující globálně v prostoru a čase je skrytá proměna, která všechno reguluje. Rozdvojená učitelka Atraktivní, vysoce kvalifikovaná francouzská učitelka jazyků Mademoiselle Emil Sage z Dijonu přišla za 16 let 18 o své pedagogické místo. Jako putovní pohár přecházela v 19. století z jednoho evropského vzdělávacího institutu na druhý. Nakonec zase jednou získala místo v dívčím penzionátu v městečku Neuvelke v tehdejším Lívlandu oblasti, jež byla v roce 1918 rozdělena mezi Estonsko a Lotyšsko, asi tak 65 kilometrů od lotyšského hlavního města Rigi. Ani toto štěstí však nemělo mít dlouhého trvání. V roce 1845 Emilii bylo právě 32 let jí vedení po půdruhém roce zdejšího působení vypovědělo smlouvu. Vedení vzdělávacího ústavu to učinilo jen velmi nerado. Učitel Bůh přijal toto rozhodnutí s největším sebezapřením, protože mladá učitelka plnila své povinnosti skvěle. Nikdo před ní nedokázal předávat dívkám tak rozsáhlé znalosti. Přesto se s ní škola musela rozloučit. Trvali na tom rodiče žákyni. Když byly jejich první stížnosti bezvýsledné, začaly brát děti ze školy. Vedení penzionátu se muselo chtě nechtě jejich požadavku podřídit. Emilie Sažerová byla bez práce po devatenácté. Čím přivolala na svou hlavu nekonečnou sérii výpovědí? Seznamovala snad tato mladá francouzka cudné dcery ze starosvětských rodin s uvolněnými mravy dekadentní západní Evropy, nebo jí byly kladeny za vinu prohřešky v osobním životě. Nebylo možné obvinit ji z ničeho, co se za prohřešek běžně označuje. Její negativum spočívalo prostě a jednoduše v grotesní skutečnosti, že pravidelně vystupovala ve dvojím provedení. Před zoufalou třídou se objevovaly dvě Emílie těsně vedle sebe u tabule, nebo v harmonickém souladu pojídali chleby k snídani. Občas se jedna z nich posadila a znuděně druhou sledovala. Tu a tam se jedna ze záhadné dvojediné osoby vzdálila, procházela se chodbami školy nebo si vyšla na procházku do přírody, zatímco druhá dál vedla výuku, jako by se nechumelilo. Učitelka jednou pomáhala žákyně Antoine de Vranglové s oblékáním. Dívka se přitom podívala do zrcadla a uviděla druhou madmazel Sažejovou, samozřejmě okamžitě omdlela. Jindy několik žákyní narazilo na učitelku, když trhala květiny. Byl horký letní den a tak se jí zeptali, jestli by výuka nemohla probíhat venku. Emilie s tím souhlasila a chtěla získat svolní ředitelky. Druhá Emilie Sažeová ve stejné chvíli ku podivu seděla ve třídě, kde vyučovala ruční práce. Když se tyto případy začaly množit, zbudili samozřejmě pozornost veřejnosti. Stále více rodičů odhlašovalo dívky v průběhu školního roku z penzionátu. Tím byl osud dvojediné učitelky spečetěn. Přestěhovala se ke švagrové, u níž nějakou dobu pobývala. Potom se jí postava ztrácí v temných zákrutech historie. Případ Emilie Sažeové se dočkal důkladného prověření a podrobného zdokumentování zásluhou amerického záhadologa velského původu Roberta Díla Ouvna. Četné informace získal od baronesy Julie von Güldenstube, která patřila mezi aristokratické žákyně Mademoiselle Sažeové. Baronesa kromě jiného věděla o tom, že Emilíno rozdvojování bylo v učitelčině rodině obecně známou věcí. Především Švagrová už neschledávala vůbec nic podivného na tom, že se občas počet její hostů zvýšil z jednoho na dva, když u ní Emilie prodlévala. I její děti vždy mluvili o dvou tetách Emilích. Owen, který se později stal členem kongresu USA, publikoval v knize Kroky na hranici k jinému světu své rozhovory s baronesou o Emilíně případu. Zmíněná kniha vyšla v roce 1859. I vyhlasný francouzský astronom Camille Flammarion informoval o tomto kuriózním případu, stejně jako ruský fyziolog a spisovatel Aleksandr Aksakov v práci Animismus a Spiritismus, vydaný v Lipsku roku 1890. V 70. letech 20. století se záhady Emilie Sažeové ujala BBC v seriálu Skok do tmy a připomenula ji formou hraného dokumentu. Předchůdce Erksona Goriguise Fenomén dvojníků se vyskytuje poměrně často. Například norský dovozce Erson Gorigius byl nucen udiveně konstatovat, že jeho druhé já vždy cestovalo před ním. V roce 1955 chtěl Gorgies rozšířit své aktivity i na Norsko. V této skandinávské zemi ještě nikdy nebyl, ale hodnotil své šance vysoko. Protože mohl nabídnout zajímavé výrobky a navíc ovládal norštinu. První překvapení čekalo Američana v červnu 1955, hned v hotelu v Oslu. Recepční neskrýval radost nad tím, že se s mistr Goringesem zase tak brzy shledal. Vývozce, který toho muže ani hotel v životě neviděl, se domníval, že jde jen o zmílenou. Byla to ale podivná záměna. O něco později už nevěděl, čemu má vlastně věřit. Velkoobchodník jménem Olsen i další obchodní partneři se naprosto shodně vyjadřovali o předcházejícím setkání. Americký vývozce se pojal podezření, že se jedná o nějaký podvodný manévr. Někdo ho určitě napodoboval, ale proč? Záhadný dvojník tím nezískal peníze ani žádné výhody ale naopak připravil půdu pro jednání pravého Gorigese. Dvojník z dalšího příběhu se dokonce stal svědkem obhajoby v trestním procesu. Zdvojení jako důvod osvobozovacího rozsudku Toto bizarní jednání proběhlo 8. července 1896 u soudu v New York City. Jakýsi William McDonald byl obviněn, že se vloupal do domu na Second Avenue. Zapírání mu nebylo nic platné, protože šest očitých svědků ho jednoznačně identifikovalo jako muže, kterého přistihli při balení ukradených věcí. Pachatel sice dokázal z místa činu uprchnout, ale na základě podrobného popisu byl o něco později zatčen. Prostě jasná záležitost při nejmenším do svědecké výpovědi profesora doktora Vajna. Tento lékař byl poměrně známý, protože občas prováděl veřejné experimenty s hypnózou. Jeho osobní integrita byla nad všechnu pochybnost. Kromě toho mohl svou výpověď podpořit stovkami dalších svědků, návštěvníků Brooklynského divadla, vzdáleného od místa činu 8 kilometrů. Na divadelním jevišti uvedl profesor Vine přesně v době vloupání do hypnotického stavu dobrovolníka z řad publika. Tímto mužem nebyl nikdo jiný než obžalovaný William McDonald. Lékař se na něho velice přesně rozpomínal, protože projevil mimořádnou citlivost vůči hypnoze. Diváci na tom byli podobně. Tak při procesu došlo k patové situaci. Je možné, zajímal se soudce, že by se duch tohoto muže ve stavu hypnotického vytržení mohl někam přemístit? Profesor odpověděl, že to považuje za docela dobře možné, protože všichni svědci vypovídali pravdivě, musel být obviněný osvobozen. Odsuzující rozsudek se zdůvodněním, že muž vyslal své astrální tělo, aby něco ukradlo, Zatímco jeho fyzická schránka se nalézala jinde, by byl určitě zrušen. O případných posměšných komentářích skeptického tisku ani nemusíme mluvit.